Dnes se mnou je doktorka Petra Inemanová, je výzkumná a vývojová vědkyně pracující na Univerzitě Karlova Přírodovědecké fakultě a společnost Dekonta. Zaměřuje se na environmentální mikrobiologie, odpady a bioplasty. Petra, paní doktor Inemanová, slyším-li slova bio, hned v hlavě mám dojem, že mluvíme o něco, které buď pochází z organické přirozené zdrojí, anebo je to něco, které se dá rozložit, které je rozložitelné v životní prostředí. Takže první otázka zní, co všechno se skrývá pod pojmem bioplast. Obojí je správně. Vlastně bioplast je označení pro poměrně širokou skupinu materiálů a látek a jedná se asi o 300 různých typů látek s velice rozdílnými vlastnostmi a ten termín bioplast je proto i poměrně zavádějící, je potřeba informovat a vysvětlovat, o co se vlastně jedná. A tím důvodem, proč je to tak složité, je právě ten původ. Vlastně motivace, proč vyrábět bioplasty nebo proč je vyvíjet, je dvojí. A jedním z těch důvodů je právě náhrada neobnovitelných zdrojů, což je v případě těch klasických konvenčních plastů ropa, to je neobnovitelný zdroj, neobnovitelná surovina. A jedním z důvodů, proč vyvíjet bioplasty, je vlastně náhrada nějakým zdrojem obnovitelným. Takže do té množiny bioplastů patří látky, které jsou bio na začátku toho svého životního cyklu, kdy vlastně ta ropa je nahrazená nějakou surovinou, která v uvozovkách vyrostla na poli, například materiály typu polyetylen nebo polyetylen tereftalát mohou být nahrazeny vlastně identickými materiály s předponou bio a vlastně znamená to, že etanol, který se používá pro přípravu monomerů, pro polymeraci těchto látek, tak vlastně vznikl z nějakých zemědělských komodit. A vlastně u těchto materiálů ta předpona bio neznamená, že si s nima příroda poradí, že pokud si koupím láhev nebo nápoj v láhvi BioPET, tak bych neměla propadnout dojmu, že tu láhev můžu odhodit do lesa a příroda si s ní sama poradí. Rozumím, takže pokud tedy se nemýlím, že jedná se o plasty, které jsou totéžní plasty, jak získáváme ze petrochemické průmyslu. Ovšem ten zdroj, ten hlavní vychází, ty surovinné látky pro výrobu nejsou z fosilních zdrojů uhlovodíků, ale jsou z rostlin. Ale vlastnosti obou plastů jsou totéžní, to znamená, že ani nejsou rozložitelné v přírodě. Ne, vlastně BioPET nebo například ten biopolyetylen nerozeznáte od těch konvenčních materiálů. Vlastně chemicky jsou totožné a také se mohou tím pádem odhazovat po skončení životnosti toho výrobku do těch žlutých kontejnerů na separovaný sběr plastů. Mohou se vlastně zahrnout do toho cyklu recyklace, tak jak známe s konvenčními plasty. Takže můžeme se chovat s tím materiálem stejným způsobem, můžeme to chodit do stejného kontejneru na recyklaci, vlastnosti zůstávají stejný, akorát šetříme ty zdroje fosilní zdrojí. A emise oxidu uhličitého v případě, že ten materiál je potom například spálen po dožití. A jaký je náš současný kapacita vyrobit nebo nahradit ty plasty pro bioplasty tohoto druhu? Staví se, pokud vím, v Německu nějaké podniky s větší výrobní kapacitou. Ono v současné době vlastně těch bioplastů v tom množství, které se ročně vyprodukuje, představuje necelé procento, je to asi žádná celá 6%. A v případě těchto biomateriálů, jde to bio jenom na tom začátku toho životního cyklu, se staví kapacity například v Německu, ale ty přesné množství neznám. Vím, že třeba v Brazílii, kde vlastně substrátem pro tu výrobu bývá cukrová třtina nebo kuřičný škrob a podobně. Ale
je to otázka, jestli pak nějaké zvyšování poptávky po těchto typech plastů nezvýší konkurenci při pěstování potravin nebo krmiv pro zemědělská výroba na polích. Jestli toto je to, co chceme. Ano, to jsou takže jsem řekl, když máme jeden omezený zdroj jestli využijeme ty zdroje pro produkce bioplasty anebo pro jiné účely, tak jako reflektuje na ceny jiné produkty. Tak to jsou bioplasty, tomu už chápu, ale jsou jiné bioplasty, že? Jsou tam pak materiály, které tu vlastně předponu bio, ta platí jak pro začátek toho životního cyklu, jedná se o nějaké biopolymery vzniklé přírodními procesy z obnovitelných zdrojů, tak vlastně je tam ten druhý důvod, proč se ty bioplasty vůbec vyvíjejí, a to je to jejich chování po nějakém ukončení jejich životního cyklu, a to je ta žádoucí biologická rozložitelnost. Vlastně tyto materiály jsou vlastně vyvíjeny s tím účelem, aby po skončení jejich životnosti se v přírodě pokud možno bez zbytku rozložily a nekončily třeba jako ten plastový odpad v oceánech a podobně. A můžete mi pojmenovat pár nejdůležitější bioplasty? Sem patří takové ty známé termoplastické škroby, často využívané polylaktát neboli polymléčná kyselina, každý zná, a hodně nadějné jsou materiály typu polyhydroxyalkanoátů, které vlastně by neměly představovat konkurenci pěstování těch potravin na polích, protože jsou produkovány bakteriálními kmeny. A tyto bioplasty se rozloží velice rychle, nebo jak je ta časová, jak dlouho to trvá, jestli to rozloží se v landfill, nebo můžeme tím dát do kompostu? Takhle, u těch bioplastů automaticky to, že jsou bio, neznamená, že jsou rozložitelné, to jsme vlastně poznali u té první skupiny, takže i tady vlastně není úplně záruka, že budou vždy 100% rozložitelné, vždycky záleží za prvé na jakoby tvaru toho výrobku. Samozřejmě nějaká tenká folie bude tomu biologickému rozkladu náchylnější více, bude více přístupná těm degradujícím organismům než nějaký kompaktní výlisek. A takže jednak záleží na tom tvaru toho výrobku a za druhé samozřejmě na prostředí, ve kterém ten výrobek skončí. Vždycky lepší podmínky pro biologickou rozložitelnost se vyskytují například v kompostu, v podmínkách třeba průmyslové kompostárny, kde se dosahuje i poměrně vysokých teplot, a jinak to bude v nějakém prostředí chudém na mikroorganismy, když se takový plastový výrobek bude povalovat někde na pláži, kde je písek, málo vlastně nutrientů pro ty degradující kmeny, tak ten rozklad bude trvat delší dobu, i když třeba bude o totožný výrobek. Tím pádem, když máme k dispozici možnost vyrobit bioplasty, které se snadno rozloží, to znamená, že můžeme používat tyto plasty, abychom vyřešili současná plastová krize, poněvadž nejzávažnější problém s tyto typu plasty je její akumulace například v našich mořích a oceánu. Dovedu si představit pomocí tyto plasty, bioplasty, že taková problém už by nebyla. Dá se to tak říct. Jsou tam určitě kandidáti mezi těmi materiály, které by mohly pomoct s vyřešením této krize. Já jsem ještě nezmínila vlastně poslední typ těch bioplastů, což jsou materiály, které to bio mají až na konci svého životního cyklu, které vlastně nepocházejí z přírody, nejsou to biopolymery, pochází z toho neobnovitelného zdroje, jsou ropného původu, ale jsou vyráběny s tím, že jsou biodegradabilní, což jsou takové ty materiály se zkrátkou PBS, například polybutylensuccinát, PBAT a tak podobně. A ty jsou údajně biodegradabilní, takže jsou také patří do té skupiny bioplastů. A od bakterií nebo od slunce, nebo od UV záření? Tyhle by měly být rozložitelné biologicky od bakterií, ale pak jsou tam ještě skupina látek, tím se říká plasty se zkrácenou životností. Mm-hmm. A ty se někdy také asi mylně zařazují mezi ty bioplasty, a to jsou ty takzvané oxodegradabilní plasty. To jsou vlastně konvenční plasty, kde je přidáno nějaké aditivum, nějaký prooxidant, který vlastně způsobí,
že v tom plastu se vyskytují vazby náchylnější nějakému hydrolytickému rozkladu, když na ně zasvítí UV záření, když se zvýší teplota, je přítomná vlhkost v tom prostředí, tak podléhají snadněji rozkladu a ty materiály se tedy v životním prostředí rozpadnou na nějaké fragmenty. A jejich výrobci vlastně si zvykli deklarovat, že ty malé fragmenty už jsou snadno degradovatelné těmi přírodními procesy. Ale to se tak úplně nepotvrdilo. A naopak tyto materiály jsou zdrojem těch tolik diskutovaných mikroplastů, takže už se od nich jejich výroby ustupuje. Ale ani ty skutečně bioplasty, které jsou toho fosilního původu a měly by být biodegradovatelné, třeba to PBS, tak vlastně třeba jako z vlastní zkušenosti vím, že folie, která byla výrobcem deklarována, že je 100% kompostovatelná, tak se nám v podmínkách polní půdy, kde ty bakterie nebyly limitovány nějakým nedostatkem živin a podobně, tak se nám rozložila za 8 měsíců asi jenom z 10%. Takže vlastně ty testy, ta certifikace toho materiálu probíhá za nějakých specifických podmínek, ale ty třeba pak nejsou v tom prostředí úplně přesně dodrženy a ten materiál může způsobit nějaký environmentální problém. Dobře, takže jak vnímám od vás odpovědí z vašeho pohledu expertní, že tam jsou příležitosti, kde se by mohlo opravdu pomáhat, ale není to plošné řešení. Takže nedá se to říct, jako, že můžeme nahradit syntetické plasty pro bioplasty nebo bioplasty nebo jiné druhy, které se rozloží snadnějším způsobem. Ještě není jakýsi ten výzkum asi není úplně kompletní v smyslu, že ani nevíme těch částečky, které se zbydou, jaký mají oni následky na životní prostředí. Tak ale kde teda jsou konkrétní příklady, kde už můžeme aplikovat tato inovací do naše ekonomický systém, kde opravdu nám to vyplatí nebo přinese nám nějaký konkrétní výhodu? Já bych to možná ještě dopověděla, že tady jako nadějné pro řešení té plastové krize vidím ty bio, ale zase některé z nich a vlastně musí se vzít v úvahu celý ten životní cyklus a vlastně ty termoplastické škroby a polylaktát například, oni se dají vyrábět z materiálu na bázi nějakých odpadů ze zemědělských výrob, ale v momentě, kdyby se nějakým způsobem podpořil ten trh s nimi a oni se dostali ve větší množství na trh, museli by se víc vyrábět, tak samozřejmě těch odpadů nebude tolik a začne vlastně se zase konkurovat té produkci těch potravin a krmiv na polích. A takže takovým nejvíc asi nadějným materiálem podle odborníků v tomhle ohledu je ten polyhydroxyalkanolát, což je biopolymer, který je produkovaný bakteriemi, takže ta výroba je vlastně biotechnologická, není to pěstování na poli, když to řeknu laicky, ale probíhá v nějakém kultivačním médiu. A vlastně funguje to tak, že bakterie jako zdroj uhlíku pro svůj růst dostanou nějaké nejlépe zase odpadní produkty, což bývá třeba použitý fritovací olej v Číně nebo já nevím, zbytky po výrobě biopaliv první generace a tak podobně. Izraelský vědci přišli nedávno, asi před měsícem, s novinkou, že tyto bakterie budou krmit lizátem z mořských řas. A vlastně z hlediska toho mikroorganismu je to velice efektivní produkce, protože oni, když se kultivují za nějakých specifických a pro ně stresujících podmínek, tak si vlastně ty svoje buňky doslova napěchují tím polymerem. Třeba z 90% je ta buňka plná toho polyhydroxyalkanoátu, ale z toho technologického hlediska je pořád strašně nákladný ten krok z té kultivační směsi, ten polymer vlastně získat. Musí se ta biomasa nějakým způsobem odseparovat, odstředit z toho kultivačního média, musí se rozrušit ty Takže buňky. to zpracovávání je extrahovat, vyčistit ten polymer. Ten proces toho získávání toho polymeru je tak náročný, že ta cena není pořád ještě konkurenceschopná. Dobře, to je cena, ale ten výsledný, ten konečný produkt z toho polyméru, je to srovnatelný, jako ty vlastnosti, které mají, by uspokojily
trhovou žádosti? Je to zase jak kdy, ale vlastně mezi těmito biopolymery, tak ty polyhydroxyalkanoáty, speciálně polyhydroxybutyrát nebo jeho kopolymer polyhydroxybutyrát valerát, to jsou vlastně velice nadějné materiály, které už mají i ty bariérové vlastnosti a odolnost vůči teplotě, už mají srovnatelné třeba s polypropylenem. Není to úplně totožné, takže nejde je nahradit plošně, ale určitě se najdou některé specifické aplikace, kde by nahradit šly a určitě by to bylo nadějné v tom obalovém průmyslu, vlastně, o který tady jde, ty jednorázové plastové obaly. Právě jsem mi chtěl zeptat, jestli tam teda je naděj nahradit našich single-use plastics právě s takovou rozložitelnějšího polyméru, tak to by bylo velký plus. Je to o ceně, tam ta naděje je, ale je to o ceně. Tak povězte mě, co teda ještě zbyde, aby jsme mohli zavést takového polyméru do praxe, aby to... Já bych varovala před nějakým unáhleným řešením, když si uvědomuji, že času není nazbyt, že je potřeba začít hned, protože ta krize opravdu kulminuje. Ale určitě to, co se dá udělat okamžitě, je vlastně začít, a to bez ohledu na to, jestli se ty bioplasty prosadí nebo neprosadí na tom trhu, je opravdu drasticky snížit produkci a spotřebu těchto jednorázových obalů, což si myslím, že je proveditelné. Každý by měl začít u sebe a podařilo se třeba snížit množství těch odnosných tašek v supermarketech jenom tím, že se třeba spoplatnili. Tak proč třeba nespoplatnit každý jednotlivý mikrotenový sáček, když ten spotřebitel má vždycky volbu, jestli si na ten rohlík přinese nějaký svůj vlastní obal, anebo si teda připlatí za ten luxus, že si pořizuje jednorázový obalový materiál. Takže tím by se mělo jednoznačně začít. A teď je otázka, jakými mechanismy toho docílit. Jednak je to ze shora pomocí nějakých legislativních opatření. A ty ještě nejsou? A je tady zákon o odpadech, je tady zákon o obalech, například zákon o obalech jasně jakoby zakazuje nadužívání obalových materiálů. Já jsem slyšel, že existuje proti nadužívání tyto obaly. Je to ošetřeno, ale ta vymahatelnost například tohohle zákona je u nás téměř nulová. Vlastně v tom zákoně existuje řada výjimek, protože ten obal musí plnit funkci nejen ochranou pro ten výrobek, ale informační a všechno možné, takže vlastně vždycky si ten výrobce nějak odůvodní, proč ten obal musí být nadměrný. Jemu samozřejmě jde o to, aby ten výrobek z toho regálu křičel, že na toho zákazníka, že je největší a nejbarevnější, ale takže jako zhora určitě je potřeba také zapracovat, ale vím, že to prosazování té legislativy a její vymahatelnost je tristní. Takže si jako větší naději spatřuji v práci s veřejností. Myslím si, že v podstatě vychovávat lidi, aby začali u sebe, začít od dětí, dostat do školních osnov nějakou zodpovědnou výchovu ohledně plýtvání se vším vlastně, nakládání s obalama, bezodpadový přístup a podobně. A vlastně pokud je člověk tomu vystaven už od dětství, tak to v něm někde zůstane. A děti si vychovají svoje rodiče. A pak i nějaká mediální kampaň opravdu zaměřená na to, že pokud člověk ten majetek má, tak to nemá dávat najevo nějakým okázalým životem, že si může koupit 3 auta a každý měsíc jiné oblečení, že tohle chování by mělo být vlastně jakoby nežádoucí, že takový člověk by neměl být adorován, ale spíš dehonestován. Takže a co třeba nemůžeme používat dotace nebo podobné taktiky, aby jsme cíleně dostali, zmínili jste, že ta cena je možné problematiku, nemůžeme takhle vypomoct takové technologie, anebo podle vás by mělo používat přirozenější trhové systémy? No, mně nepřijde úplně šťastné, ale teď se pouštím na trošku tenkou půdu, protože nejsem odborník, nejsem ekonom, ale můj názor je takový, že dotace, které by měly vést k tomu, aby se vyrovnaly ty ceny těch konvenčních a těch biologicky rozložitelných plastů,
nejsou úplně nejvhodnější řešení, protože ve finále to zase zaplatí daňový poplatník. A vlastně tento způsob jakoby zvýhodnění těch bioplastů není výchovný, protože povede k nižší ceně, která vyvolá pocit, že není třeba šetřit, není třeba se nějak omezovat. Zaplatíme to všichni, ale bez ohledu na to, jak se zodpovědně k tomu životnímu prostředí chováme nebo nechováme. Takže já bych viděla řešení, kromě toho, že teda se opravdu radikálně sníží vůbec spotřeba těchto materiálů, to by tomu mělo jít naproti. A ještě předtím, než by se ty materiály uvedly na trh, tak se musí vyřešit odpadové hospodářství. Musí být odpadové hospodářství připraveno na tento typ materiálu, protože... Takže zatím to není. Zatím, kdyby to na velkým se začalo používat bioplasty, zatím není zavedený příslušné odpadový recyklaci. Je to v tuhle chvilku spíš problém, protože kdyby se zvýšil podíl bioplastů na trhu, tak by se zvýšil jejich obsah například v těch žlutých kontejnerech na separovaný sběr plastu, protože běžný spotřebitel není schopen to na první pohled rozlišit, pokud teda není nadšenec, který studuje ty recyklační symboly na těch výrobcích. A když se tento materiál dostane pak na třídící linku plastu, kde zase v České republice převažují ty linky s manuálním dotříděním, nejsou tady ty automatizované systémy, protože je to dobře, to manuální třídění je vlastně spolehlivější a je větší poptávka po takhle dobře vytříděných plastech na trhu, ale ani ty manuální pracovníci nejsou schopni to okamžitě rozlišit, takže vlastně tyto bioplasty, kdyby se vyskytovaly v nějaké větší míře, tak vlastně znehodnotí ten materiál určený pro tu recyklaci a my můžeme vlastně začít mít problém s plněním těch recyklačních cílů, které nám ukládá Evropská unie. A vlastně, když to zase ten spotřebitel v dobré víře, že je třeba informovaný, že má tašku z bioplastu a hodí do kontejneru určeného na separovaný sběr bioodpadů, což jsou ty hnědé nádoby, tak teď jsme v situaci, kdy o to ani provozovatelé kompostáren, ale ani bioplynových stanic nestojí, protože výrobky uváděné na trh nejsou prostě za podmínek, které panují třeba komunitních kompostárnách a tak 100% degradovatelné a můžou způsobit víc škody než užitku, protože pak třeba není odbyt na takový kompost. A ta situace je tak v současné době nevyřešena, že muselo by ještě předcházet nějaké pravidlo, že třeba ty materiály budou jednoznačně nějakou spolehlivou autoritou certifikované, že opravdu se rozloží v té přírodě, nejenom v podmínkách té průmyslové kompostárny, ale mnohem snadněji a budou nějak jednoznačně rozlišitelné třeba nějakým barvením, na kterém se výrobci dohodnou, že toho spotřebitele bude jasný signál, že třeba zelená barva znamená, že to patří do toho hnědého kontejneru. Pane doktorko, já se těším na dobu, kde bude zeleno košíček jako vedle ty ostatní, kde můžu tam dávat svou bioplasty a tím pádem přispět k řešení naší současné problematiky ze životní prostředí. Já vám přeju hodně úspěchu při bádání a dokonce doufám, že našich rozhovorů dneska přispěje k tato konverzace, který je potřeba mít na veřejnosti, aby rozuměli, co vlastně je bioplast a k čemu to může nám ještě sloužit. Tak já vám velice děkuji a přeji vám hezký zbytek dne.